odposlech Toma Frödeho na Rockzone 105.9. Můj dnešní host, jak jsem se dočetl, vlastně oficiálně šéf produkce klubu Rock Café a taky pořadatel festivalu Summerpunk Party Volině, nebo třeba taky Vimperský Majales, nebo Majales Vimper, chcete-li. Šimon Blaško. Šimone, ahoj. Ahoj všem posluchačům, ahoj tobě, Tome. Děkuji, že jsi dorazil. Moje první otázka nebude asi úplně nějak extra originální, myslím si, že jsi v minulosti už dostal, ale prostě mě si ještě na tu otázku neodpověděl. Vzpomeneš si na svoji úplně první akci, kterou jsi pořádal? Vzpomenu, bylo to v mém rodném Vimperku a já jsem vlastně nikdy jako v dětství nebo v tom takovém tom raném mládí k hudbě, nechci říct, že neměl vztah. Ale v rodině jsme to neměli, jako to má třeba spousta muzikantů, že se tak jako zapojila prostě, protože táta hrál třeba v kapele, tak to jsem neměl, ale já jsem byl rok na škole v Německu a na Gimplu jsem se po roce vrátil a šel jsem do jiné třídy a tam bubnoval kluk z jedné kapely a nějak říkal, jestli neudáme koncert a já jsem v té době byl samozřejmě pro každou špatnost a taky jsme si chtěli udělat nějakou akci, kam si zajdem na pivo. Tak jsme to nějak udělali a tenkrát ve Vimperku moc těch koncertů nebylo, přišlo nám asi 400 lidí, což krásný. Na 7500 město je krásné číslo. A tak nějak jsme to udělali a pak jsme řekli, no tak to za půl roku dáme znovu a tím to vlastně všechno začalo. A to mi bylo nějakých asi 18 tenkrát. 18. No takže počkej, tak to není zas tak úplně drahně let, tak ty si vlastně teda... Letos mi bude 32. No tak to je hele, mladina v podstatě. Hele, no já jsem jako třeba očekával, jestli neřekneš, no ve mně to tak trošku už bylo a už prostě třeba na základce jsem, já nevím, burcoval třídu pro něco, kdy jsem organizoval, teď jsem, mě napadá slovo besídka, to asi blbý, prostě vzniklo to až teda takhle kolem... Vlastně jo, já jsem měl tendenci furt něco vymýšlet, organizovat, ale že by to měly být koncerty, festivaly, to mě vlastně ani v duchu nenapadlo. No a ty vybavíš si jako jakým, jako ty, po té technické stránce, když to řeknu, jako, jak to probíhalo prostě, tak směřuji k tomu, že prostě dneska už asi všechno je na bázi hlavně té digitalizace, ta komunikace je přes ty sociální sítě a samozřejmě maily, telefony, tak si prostě zvednul telefon, obvolal si... Tak mi tenkrát byla výhoda, že třeba opravdu z toho technického hlediska tam byl ten kluk, který bubnoval v kapele, takže aspoň nějaký know-how měl, ale jinak my jsme byli tenkrát strašný vemena. Věděl, kdo zhruba by mohl nazvučit tak, koncert. Tak, ale jinak vlastně, když se teď podívám z nějaký té perspektivy současné, tak to byl strašný průser. My jsme měli asi dvouhodinový skluz na klubovém koncertu. A ještě jsme tenkrát udělali takovou tu skvělou věc, že jsme udělali účet kapelám na baru, na který jsme pili taky. Takže veškerý peníze, co zbyly, jsme dali druhý den na bar. Jo. Takže taková byla opravdu první zkušenost. Ale jinak to už byla doba facebooková, takže my jednak jsme byli z tamního Gimplu, takže jsme si ty vlastně spolužáky a kamarády ze školy podchytili tam. Ale už byl Facebook, bylo to tuším někdy v raných dobách Facebooku, ale už jsme tam vytvořili takovou tu událost, co teď je automatický, ale pro nás to tenkrát byl takový ten první propagační krok. Vybavíš si, jestli byly vůbec nějaký nároky té kapely? Třeba prostě, ale chceme prostě na šatnu 10 piv a jednu obloženou mísu. Tenkrát řekli, hele jo, nějak to dopadne, nějak se rozdělíme prostě s tím, že to byli všichni místní a tak nějak v tom Vimperku se fakt moc tenkrát jako koncertů nedělo. Tak my jsme se tak nějak dohodli, že to prostě zkusíme a uvidíme. Takže vlastně nebylo to nějak jako přehrocený. Takže si těžce v té době netušil, co všechno v budoucnu budeš řešit za takzvaný ridery, tedy požadavky kapel. K tomu se nejspíš asi jaký dostaneme, protože to samozřejmě nejenom mě, ale posluchače zajímá. Odposlech Toma Frödeho na Rockzone 105.9. Klub Rock Café slaví 32 let, což je to jako neuvěřitelné číslo. Kolik jsi říkal, že ti je? Mě bude taky 32, my to tak z Rock Café držíme spolu. Oslavíte to společně. Jaký je vlastně tvůj příběh s klubem Rock Café? Jak jsi se vlastně dostal k šéfování produkce? Já jsem vlastně kdysi někdy, to už je taky nějakých třeba 11-12 let, přišel do Prahy studovat, asi jako spousta lidí z menších měst. A tak nějak mě ta škola nenaplňovala, takže jsem zdrhnul nejdřív do cestovky. Pak jsem zjistil, že výběrko do Rock Café, v té době už jsem se kolem koncertu nějak motal, ale spíš jako mladý ucho, tak jsem to zkusil. A neprošel jsem ani prvním kolem, takže mě poprvé vymetli. A za rok tuším vyhodili toho, který ho vzali. A tak jsem to zkusil znovu a mezi tím už jsem se potkal s Terezou, kdo někdy v Rock Café akci dělal, tak Terku si určitě pamatuje. Ta tam byla asi 18 let. Tereza Fischerová, ano. Tak, tak. Takže já potom vlastně jsem se tam dostal a vlastně z asistenta jsem pak nějak, když Terka odešla na mateřskou, tak jsem povýšil a stále držím 8 let už skoro. Byl jsi hodně nervózní. Tak přece jenom na té, řekl bych tak, jako klubové mapě, vlastně to Rock Café je téměř na samotném chvostu, nebál bych se to říct, prostě je to opravdu jeden z nejlegendárnějších klubů. Jsi třeba říkal, ty, co když já ten klub skurvím.
No to jsem si přesně říkal, chtěl jsem si tě ptát, jestli jsi tady mluví zprostě. Jo, tak jako výjimečně. Samozřejmě, když jsem to přebíral, tak jsem nervózní byl, no, tak jako mým hlavním cílem bylo to neposrat a doufám teda, že byť samozřejmě pak přišel covid, ale i v tom jsme se snažili s tím nějak bojovat a doufám, že i nějaký rukopis tam za mnou je a že ten klub tak nějak furt potvrzuje tu pověst a tu legendu, co má. Dokážeš mi říct vlastně na té pozici té produkce, produkce a dramaturgie vlastně taky? Tak my tak děláme vlastně všechno tak nějak v tom našem úzkém týmu. Svojím jenom řekni, co tě na té práci jako baví nejvíc, a naopak, co tě úplně jako nejvíc teda štve? Já mám rád výzvy, takže když se podaří domluvit třeba velkou zahraniční kapelu, teď v červnu to byly německý třeba Feine Sahne Fischfilet, který v Německu hrajou pro tisíce lidí. A v Čechách oni řekli, my jsme po covidu ještě nehráli vlastně klubový koncert a nemůžeme to zahrát v nějakém městě v Německu, protože by byli strašně naštvaní, že to je zrovna tam. Jo. Tak udělali Prahu a to je fakt kapela, která jezdí velký stage, všechno. A oni mi fakt posílali, tady to je náš security manažer a tohle je náš merch manažer a s kým je propojíš ty? Říkám, no to jsem furt já. Jako. Takže, ale bylo to jako vlastně pak odcházeli po dvou dnech nadšen, kdy teda asi 95% lidí byli Němci na tom koncertu, ale odcházeli nadšený, tak to člověka potěší, že vlastně řekli, že to jako takhle nefungovaní koncerty v Německu, tak to samozřejmě to produkční ego potěší, že vlastně takhle velká kapela byla spokojená s tím, jak to běželo. No. A co mě nejvíc štve, no je to, ačkoliv se to třeba nezdá, spousta lidí si myslí, že jsou to jenom mejdany s kapelama, což neříkám, že nejsou, ale je to i spousta byrokracie, takže my se často topíme ve smlouvách a prostě ten klub má třeba 20 koncertů měsíčně, 15 divadel, s čímž už prostě jde i spousta byrokracie a v tom se občas topíme, leze nám to krkem, ale, je to nuda. Ale bohužel to k tomu patří. No. Ještě bychom mohli trošku možná okomentovat třeba jako návštěvníky do kafe, jako běžný návštěvník do kafe, jako máte slušný, veselý, uvědomělý, bavící se návštěvníky. Určitě všechno tohle splňují, ale samozřejmě... Ale občas se najde někdo... V určitých hodinách se to i posouvá dál, a tak jsou bojerý, ale já třeba, my máme vlastní ochranku, nemáme žádnou agenturu, protože tam nechcem žádný jako bejce, který si jdou praštit, ale spíš se snažíme tam mít kluky, který pracují na festivalech, znají to prostředí a jsou třeba i z té scény. Takže ty sami říkají, že když dělali jinde, že tam se to často mlelo a já jsem za těch 8 let zažil... Já nevím, 5 nějakých hrvaček, nevíc, takže vlastně k nám chodí lidi, kteří se jdou bavit, jdou za tou hudbou. Samozřejmě, když někdy lidi nad ránem jsou opilí, tak buď vymýšlí kraviny, to děláme asi všichni, anebo samozřejmě někdo má i ty agresivní opice, tak pak jako občas něco děje, ale není to tak zlý, jak by na první pohled nebo na první dobrou mohlo vypadat. Odposlech Toma Fredeho na Rockzone 105.9. U Rockafe ještě na chvíli zůstanem. Rockafe slaví 32 let. No, pokud se nepletu teda, tak ty jsi, počkej, teď jsi to tady říkal, ty jsi v Rockafe nebo děláš v Rockafe, přes 10 let to bude, ne? Ne, 8 let 8, to bude teď v březnu. Aha, tak to nevím, to se mě jde jako vyčet asi blbě. No a co byly zatím teda tvoje největší horký chvilky? Já předpokládám, že ten covid byl opravdu asi jako nesnadnej, tak aby to nepadlo jako úplně na kolena. Vybaví si ti třeba jako nějaký velký trouble s nějakou kapelou? Teď přemýšlím, jestli úplně nějaký zásadní, když fakt se něco podělalo, samozřejmě občas technika není kamarád, to se občas děje, takže jsme řešili nějaký jako fuck upy, že nám třeba odešla bedna prostě při zvukovce, ale naštěstí naši technici to dali dokupy. Pak samozřejmě občas, když k nám jezdí už ty větší kapely, jedou nightlinerem, parkují autobus na Národní, tak to je vždycky řehole tam vyblokovat to místo. My si to vyběháme. Tak to jo, no, dostaneš jen malou dodávku na to, že tohleto. A my si tam vyblokujeme jako místo normálně přes úřady, vyběháme si to, ale pak třeba policie ty auta nechce otáhnout z nějakého důvodu, protože samozřejmě se jim do toho nechce papírování, rozumím tomu docela, tak to taky bývá řehole. No. A pak tak různě se dělou průšvy, spíš bylo období, kdy všichni přesně, že to tam máte samý mejdany a vlastně zrovna to byly nějaký interpreti a teď nevím, kolik jim bylo, byli už trochu starší a během jednoho měsíce jsme jim třikrát místo nějakého třeba chlastu scháněli doktora. Jo. Jednou jsme šli na ušní, jednou k zubaři a teď v Praze v centru sežení rychle zubaře ušního jako z minuty na minutu. Jasně. Tak to byly takový jako období, kdy jsme spíš měli jako telefony na všechny doktory, než jako věděli, kde prodává jaký chlas na akci. No. Ježíš, to je výborný teda, nebo výborný, no v uvozovkách teda, to mě nenapadlo, že takovéhle věci se musí řešit. Co vlastně může takovýhle klub s touhle jako tradicí a historií vlastně jako, co všechno může třeba položit? Já třeba minulý týden jsem tady měl Jirku Urbana, kytaristu, zakladatele Arakain a ten samozřejmě taky 20 let vlastně měl klub Kain na Žižkově, že jo? Tak tam to prostě jako celé jednoduše, paradoxně v době, kdy přišel ten covid, tak to vůbec nepoložil covid, on dokonce mi tady řekl, že on byl připravený ten covid normálně zvládnout, ale prostě to položil ten majitel, který prostě vypověděl z ničeho nic jako smlouvu a prostě nedalo se nic, že jo. Tak co všechno vlastně jako
by mohl takovýhle tradiční klub jako položit? To je těžká otázka. No, ony ten covid byl docela velká zkouška. Tam naši majitelé prostě řekli, jo, nechcem jako zavřít dveře a přijít, až se otevře, nebo se na to úplně vykašlat. Naopak řekli, pojďme dělat, co dělat půjde. Takže my jsme se snažili v tom covidu toho dělat poměrně dost, ať už to byly ty sekcerský okýnka, bylo to vlastně, my jsme slavili i 30 let klubu v covidu, což prostě moc mejdan není, ale udělali jsme okýnko, myslím, že jsme se tam taky potkávali, že tam bylo ano, ano, určitě. Takže jsme se snažili dělat toho relativně dost, ale ekonomicky to smysl nedávalo, samozřejmě čerpali se nějaký podpory, které byly, ale tak nějak prostě majitelé řekli, ustojíme to, chceme to ustát, takže jsme bojovali, asi jako já do těch úplně jako hlavních čísel nevidím, ale stojíme, jedeme dál. A to je nějaká zásadní změna jako garnitury, kdyby opravdu jako někdo z vrchu mohl to jako potom šlapat tak, že by to úplně zašlápnul. Asi taky lze. Asi by to mohlo být. My jsme vlastně ten klub patří, nebo ne klub, ale vlastně ty prostory patří Praze, teď nevím, jestli Praze 1 nebo Praze jako hlavnímu městu celkově. Takže my tam jsme normálně v nájmu, máme teda zaplať pánbu teď smlouvu na docela, myslím, pár let dopředu podepsanou, ale kdyby někdo si to vyhlídnul a vlastně historicky to tak asi trochu bylo, tam já jsem teda v té době v Rockcafe ještě nebyl, ale byly problémy s hlukem a samozřejmě někomu se ty prostory líbily. A tenkrát se za nás postavilo na národním třídě, tuším 5000 lidí tam přišlo. Bylo nás tam hodně. A tam vím, že snad i lidi ve spacákách, myslím, že Šváb, náš společný kamarád, říkal, že tam spal ve spacáku. Je to tak? A takže se za nás lidi postavili a trochu si troufám tvrdit, že pokud by měla přijít takováhle změna, že by opravdu nás chtěl někdo vyštípat, řekněme, z nějakých politických důvodů, takže ty lidi se za nás postaví. No. Doufám v to. Odposlech Toma Fredeho na Rock Zone 105.9. Ty samozřejmě taky kromě vedení klubu Rockcafe, prostě šéfování té produkci. Jsi pořadatelem i openerových akcí. Rozhodně musíme jmenovat Summerpunk Party ve Volini, nebo taky Vimperský Majáles. Obě akce mají několika tisícovou návštěvnost. Ve Volini máme tak 1500 každý rok, Majáles teď se utrhnul po covidu, ani jsme to nečekali, jsme měli 2,5 tisíce návštěvníků. Co je vlastně potřeba k tomu jako vybudovat od nuly akci jednak s nějakým jménem a vlastně takovouhle návštěvností? Je to jako, chce to ten čas nebo prostě nějaká sázka na jistotu stran jako dramaturgie? My jsme vždycky začínali hodně jako nadšenci. My jsme nikdy neměli business plán, jak se to občas dělá, že bychom měli propočítáno, co jak dopadne, ale prostě jsme do toho nějak šli, nějak jsme to spočítali, dost punkově jsme si nastavili rozpočty, ale tak nějak to šlo a snažili jsme se to dělat podle našeho nejlepšího vědomí a svědomí a tak nějak nám to vlastně vždycky rostlo trochu pod rukama, ale ty týmy vlastně jsou relativně malý. U toho Majálesu ten nějaký celoroční práce, řekněme, běží ve třech lidech, nebo teď už ve čtyřech. A u toho Summerpunku vlastně ve dvou, takže my jsme trochu jako blázni a samozřejmě s tím postupujícím věkem člověk musí řešit jiné věci, musí nějak fungovat, tak jako je to složitější a složitější, ale zatím nás to baví a to je vlastně to hlavní. No. Kdyby se to překlopilo, že to má být jenom generátor peněz, tak to se na to asi vybodneme. Jasně. Konkrétně třeba ten Summerpunk, to je vlastně kolik let už funguje tato akce? Letos budeme, pokud se nepletu, 12 let. 12 let, takže už to taky není úplně nejmíň. Čím se vlastně třeba zásadně liší pořádání koncertu v klubu a koncertu nebo akce prostě festivalový, openérový? Jak když to vím opravdu mezi Rockcafe a těma akcema, co děláme, tak v Rockcafe těch akcí je spousta a jak když jsem nastoupil, tak jsem měl trochu problém s tím, že jsem zvyklý si ty akce vypiplávat do posledního detailu, což u těch festivalů, tak nějak když to člověk chystá celý rok, tak může opravdu, aby nevím, banner vedle pódia prostě ladil s celkovým vizuálem, jako už fakt v podstatě kraviny, nebo detaily, které pro mě jsou důležitý, ale jako z nějakého dlouhodobého, nebo prostě nezničí to ten festival. Ale v tom klubu to člověk musí víc sázet, prostě musí to víc sekat kort zase, jo, když třeba nějaký klub dělá o víkendech, tak se, nebo zase tam je asi menší tým, ale v tom klubu prostě my to musíme sekat, musí to lítat a tak nějak prostě nejdeme úplně až tak do detailu, tím nechci říct, že na to kašlem, ale prostě hold je to větší kapacitně fičák, to vlastně asi ani nejde, tak. Jako prostě jak Baťa cvičky. Tak a pak je důležitý vlastně znát svoji cílovku, protože my do kafe chodíme napříč žánrama, máme tam od hip-hopu, prostě přes rockový, metalový věci, punk rocky, indíčko, takže všechno, takže vždycky je důležitý stanovit si tu cílovku a tím spíš vlastně u těch festivalů, kdy my třeba u té Volině máme poměrně úzkou cílovku, která k nám jezdí z celé republiky, za což jsme strašně vděční, i vlastně nějaký Němci, Rakušani k nám jezdí, zatímco u toho Majálesu je to víc cíle na ten region, na jeho český kraj a vlastně je to pro jako širší spektrum těch návštěvníků přímo z regionu, takže hodně nám chodí samozřejmě místní, anebo třeba z okruhu 30 kilometrů.
No taky dneska už dávno není majáles jako majáles, že jo? Někdo z toho udělal jako kolos všegenerační a někdo prostě jako ještě pořád ty majálesy cílí spíše opravdu na ty studenty, je to spousta studentských aktivit. Vy to máte ale asi převážně o té muzice. My to máme hodně ze široka, ale vlastně se snažíme těm lidem, a myslím si, že ten trend takový je, dávat lidem nějaký komplexní zážitek, že to není jenom, že se vystřídá 10 kapel na pódiu a nazdar, ale letos, nebo pardon, loni jsme se zaměřili hodně třeba i na gastro, protože jídlo vlastně dneska hejbe světem skoro, teď teda je mi skoro, až mě to bolí to říkat, ale skoro víc než kultura. Mám pocit, že opravdu za tím jídlem si lidi přijedou, takže my jsme domluvili super food trucky, který, kde prostě lidi se najedli, měl tam fakt široký výběr a měl to jako velkou odezvu. Do toho nám chodí hodně rodiny s dětma třeba odpoledne, takže hodně ten odpolední program stavíme tak, aby rodiče utavili děti, odnesli je domů k babičce a večer šli zapařit ještě sami. Odposlech Toma Frödeho na Rockzone 105.9. Nicméně, teď je čas taky na vaše dotazy. Přišli, já jsem tak jako tady během rozhovoru proselektoval a vybral jsem dva, myslím si, že moc hezký, zajímavý. Kája, tuším, že spíš ta, nevím podle čeho to tuším, prostě si myslím, Kája, se ptá, koho by si, Šimo, nejvíce přál v programu Rock Café, případně o koho se dlouhodobě snaží, ale stále se to nedaří, tak vlastně je teda nějaká položka, nějaký interpret nebo kapela, kterou bys tam jako fakt rád měl v Rock Café, případně se tam snažíš dotáhnout a furt to nějak nejde? To je zapeklitá otázka, no. Jakoby já vlastně nemám moc takový to, že bych měl úplně takový ty vysněný cíle, vždycky si třeba něco v nějakém období oblíbím a zkouším to. Teď třeba na jaře to byly Tiny Moving Parts, což je kapela, kterou mi asi před 5 lety ukázali kamarádi a tak dlouho jsem prodil tu agentku, až jsme to teda dotáhli a byl to vlastně skvělý koncert. A přemýšlím, no samozřejmě jsou to sny kapel, které jsou halový a je to absolutně jako nereálný. Ale z těch, který by k nám velikostně mohli, asi vyloženě nemám teď nikoho, kde bych si řekl, že to je přesně to, co chci a budu potom dupat. Spíš my i interně máme nějaký seznam kapel, kam si průběžně dopisujeme a jestli to poslouchá Řídě, tak mi dá za uši, protože jsem se na jeho připsané kapely nepodíval už asi 5 roku. No ale, tak to se ale neměl teď říkat. No, on to ví. A, takže máme nějaký seznam, aktualizujeme ho, samozřejmě snažíme se i sledovat. Můžeme to ještě trošku dorazit. Má dobrý vkus Řídě? No jistě. Jasně, samozřejmě. On má taky zítra narozeniny stejně jako Rock Café, tak já na něm musím být hodnej teď v těch dobrá, a ještě od Davida jsem vybral dotaz. Hraje sám Šimon na nějaký nástroj? Nechtěl by někdy stát na opačné straně, tedy na pódiu? Před křepčícím davem. Já jsem asi do 4. třídy hrál na akustickou kytaru a pak nás začala učit tenkrát nějaká lektorka, která mě strašně štvala a po pár letech se teda stala můj docela dobrou kamarádkou. Řekl jsi to někdy? Já myslím, že jsme to pak řekli někdy u piva, že tak nějak, když jsme si jako říkali, proč jsem přestal. Zkazila jsi mi kariéru. Tak, ale potom jsem v pubertě jsem chtěl začít hrát na kytaru, protože jsem si myslel, že na to půjdou holky, ale nějak jsem si hned někdy v 15, nějak jsem si udělal takový úraz, nebo po 15, někdy 15,5 bylo, jak jsem si udělal úraz na ruce a vlastně asi by se to dalo řešit, ale tak nějak to byla taková ta poslední záminka, proč jsem se na to vybodnul, takže já vlastně na nic nehraju a vlastně teď nechci říct, že hudby nerozumím, ale jako koukám na to nějak komplexně, nejenom na ten hudební výkon. Ale vlastně prostě tak nějak, jak ta kapela se propaguje, jak o sobě mluví, protože ono jsou to spojené nádoby. Teď mě ještě tak rozhodně, s tím souhlasím, jak jako jenom teklo, zkusil se z někdy skočit z pódia do lidí? Ale já jsem dřív chodil hodně, dokonce třeba na nějakých koncertech v Praze jsem jako stage diveoval, to jsem skákal poctivě. Ale jinak teď teda musím říct, že od určitý doby už se držím vzadu, držím si ten svůj drink. A počkej, a v Rock Café jsi skočil? Já si myslím, že ne. Takže možná zítra na těch narozeninách uvidíme. No to se snad přijdu opravdu podívat. Odposlech Toma Frödeho na Rockzone 105.9. Šimone, my jsme v samotném závěru. Co jsme vlastně nezmínili, krom toho, že tedy Rock Café slaví 32. narozeniny, jak a kdy, když řeknu teda rovnou zítra, takže je to jako takový last minute, taková, udělíme jako last minute pozvánku k vám. Tak my konečně po nějakých 2 až 3 letech můžeme slavit Rock Café narozeně, za což jsme rádi. My jsme slavili ty předtím, ale v plný palbě s plným hudebním sálem a s Mejdanem na baru. To budeme slavit až zítra v pátek. Zahraje nám tam Štěpán Hebík, alias 7x3, který vlastně teď je takový, řekněme, novodobý Jirka Korn. Ano. I té nový generace zahraje s celou kapelou, takže já se na to osobně moc těším, protože já tyhle ty koncerty s livebandama mám mnohem radši než ty solo s DJem. Předskočím The Valentines, který jsou vlastně taky z tvých končin, pokud se nepletu. Ano. Takže tak? Ty předskočí a ladíme to celý do takového 90-kového tónu, takže bude nějaký speciální fotokód, kdo přijde v 90-kovém outfitu, tak dostane nějaký welcome drink a uvařili jsme si dokonce vlastní pivo.
Takže to budeme ochutnávat až zítra, na to se moc těším. Kde jste si uvařili vlastní pivo? Můžu říct značku, kde jsme to vařili? Nebo? Asi jo. Hele, to pivovar Bad Flash pražský. Mm. Oni nám dodávají nějaký mini pivovary, který my normálně prodáváme, takže jsme si s nimi uvařili, je to APA, teď nevím kolik. Je to taková limitka prostě. Tak, no. Mm-hmm. No tak to je krásný, tak já tady ještě jednou děkuju, že jsi dorazil, rozhodně přeju vydařenou zítřejší akci oslavu narozenin. No a tak jako... Přejme prostě Rock Café, klubu Rock Café, bych chtěl, jako měl bych říct dalších 30, no tak prostě, hele, co nejvíc. Moc děkujem, jak jménem Rock Café, tak moc děkuju za pozvání. Odposlech Toma Frödeho na Rock Zone 105.9.